Ahoj kamarádi, jsme opět na Vandru, je leden, půlka ledna, dnes to spíš připomínalo jaro, nebo předjaří, protože bylo a je stále nad nulou, jsme na chřibech, našich moravských Brdech a už začínáme bivakovat u jedné skály, kterých je chřibech nespočetně, desítky, stovky. Rozdělali jsme oheň. Oheň lenochů, jak ho nazývá Čača. Máme přístřešek. Chystáme se zvolna na noc. Bude krutě dlouhá. A čekáme na naši kamarádku Šerifku. Čačo, chceš pozdravit naše diváky YouTube kanálu? Ahoj. Ahoj. Tak se mějte. Pomalu se blíží noc. A vlci a další divá zvěř se bude stahovat k ohni. Prasata. Ahoj.